Zdravím vás z Kobeřic a vítám vás u vysílání listopadových kobeřických minut. V současné době probíhá instalace nového zábradlí ke schodišti v centrálním parku obce. Již během měsíce září došlo k opravě dřevěné konstrukce mostu, který vede přes Oldřišovský potok a navazuje na cyklostezku. Pak následoval nový nátěr nosné ocelové konstrukce z důvodu počínající koroze a oprava betonových částí patek. Nyní je na řadě instalace nového zábradlí ke schodišti, které navazuje na tento most. Jako první byly vybetonovány základy pro nosnou konstrukci a poté nainstalována kovová část zábradlí. V nadcházejících dnech bude dokončeno nainstalování dřevěného madla, které bude ladit s celkovou vizáží mostu. Tuto konstrukci pro zábradlí vyrobili a také nainstalovali zaměstnanci obecního úřadu. Zároveň byla opravena přístupová plocha k mostu v podobě položení lomového kamene a byla provedena nová přídlažba. Došlo také k novému uložení betonových schodnic ze strany centrálního parku. Díky těmto stavebním a technickým úpravám dojde nejen ke zlepšení bezpečnosti průchodu v tomto úseku, ale také k celkovému estetickému zlepšení centrálního parku. Děkujeme všem občanům za dodržování všech omezení spojených s opravou a instalacemi ve zmíněné části parku. Pátek 24. listopadu proběhne tradiční adventní dílna pro děti i dospělé, kterou pořádá občanské sdružení Čtyř lístek. Adventní čas je především dobou příprav a těšení se na Vánoce nejen pro naše nejmenší. Právě proto si sdružení Čtyř lístek připravilo pro všechny zájemce tradiční tvořivou zimní dílnu. Ta se uskuteční v pátek 24. listopadu od 15 hodin. Vstupné činí 30 korun na jednotlivce. V prostorách hasičské zbrojnice Kobeřice budou připraveny nejrůznější materiály, ze kterých si návštěvníci mohou vyrobit například svícen z kůry, živý stromeček či netradiční adventní kalendář. Šikovní jedinci si mohou vyzkoušet dekorativní drátkování a někoho blízkého tak překvapit vlastnoručně vyrobeným dárkem. Pro všechny návštěvníky této akce bude připraveno občerstvení v podobě kávy, čaje a domácích buchet. Pořadatelé se těší na všechny malé i velké zájemce, kteří si přijdou nejen něco hezkého vyrobit, ale svou přítomností také vytvořit příjemnou předvánoční atmosféru. Základní škola Kobeřice zve všechny zájemce na každoroční slavnostní rozsvícení vánočního stromečku spojeného s vánočním jarmarkem. Celá akce bude probíhat v pátek 1. prosince od 15 hodin. V prostorách školy budou probíhat výtvarné dílny pro děti i dospělé, které si mohou zájemci vyrobit v době od 15 hodin do 17 nejrůznější vánoční ozdoby a dekorace. Ve stejnou dobu bude otevřen také vánoční jarmark. Zde si návštěvníci mohou zakoupit drobné dárky nebo upomínkové předměty s vánoční tématikou.
V 18 hodin proběhne před budovou základní školy slavnostní rozsvícení vánočního stromu, které je pomyslným klíčem otevírajícím dobu adventní. Tento slavnostní moment doprovodí školní pěvecké sbory, které se připravily společně se svými pedagogy vánoční písně a koledy. Celé odpoledne se ponese v duchu vánoční atmosféry, koled a dobré nálady. Na zahřátí bude připraveno svařené víno či medoviny pro dospělé, nebo si děti mohou pochutnat na nealkoholickém punči. Na občerstvení budou připraveny párky v rohlíku nebo domácí koláče. Skončila podzimní část fotbalové sezóny, ve které hráči A mužstva po sestupu z krajského přeboru hráli krajskou soutěž první A třídy. Po podzimní části si naši fotbalisté nevedou špatně a stále jsou jedním z kandidátů na postup do vyšší soutěže. V této soutěži jsou po podzimní části druzí se 4bodovou ztrátou za vedoucím týmem Hlubiny. Získali 21 bodů, když v 6 utkáních vyhráli, 3x remizovali a 4x byli poraženi. V domácím prostředí neprohráli a ztrátou jim v domácím prostředí je remíza s Oldřišovem, se kterým hráli 2-2. V utkáních, která mají přívlastek derby, jsme vyhráli v Bolaticích vysoko 4-0. V Kravařích již pak výsledek radostný nebyl. Před dobrou návštěvou více jak 400 diváků jsme prohráli 2-3, když poločasové skóre bylo ještě 2-2. V dalším prestižním utkání s Chlebičovem jsme doma vyhráli vysoko 6-0. Z utkání, které jsme hráli na hřištích soupeřů, se již našim fotbalistům A mužstva tolik nedařilo. Vyhráli jsme jen na hřišti v Bolaticích a 2x jsme remízovali. Kobeřické minuty končí a já vám všem za celý kolektiv děkuji za pozornost a těším se na vás příště.